lidi, já vás zdravím a jsem tady s mým kamošem už od školky, se známe. Pak jsme spolu chodili do 2. třídy, já jsem odešel na jinou školu, takže jsme se rozpěli, ale bydlíme ve stejném paneláku domu, takže jmenuje se Filip, čus lidi. Takže teď budeme natáčet takovou hru, jmenuje se Na X, máme tu 3 bytí. Jedno je Ondrašovka, druhé je Mlíko a třetí je Top Topic Malinové. Malina, že? Takže můžeme začít? Jo, můžeme začít a můžeme si vybírat od toho třeba nejtěžšího po to nejlehčí, nebo prostě to je jedno. No, Tak, 3, 2, 1, teď. Ondrášovka. Mě to nedává. Už teď nevím. To nejde. Já mám na to taktiku, takže to je dobré. Ještě trošku. Hotov. Takže dá se říct, že to bylo vyrovnaný. Vydělal, trošku vyhrál. No a u dalších videí, tady na Peťovém kanále, zdar. Ahoj. Ahoj. Sorry.